Nazdar řediteli, jak se máme? A tak jsem se styděl za to, že taková lacinější varianta, musím zamachrovat. Jo, jedu za tebou, to je dobrý. Jsem bohatý najednou. Spousta věcí je tu dělaný tak jako kvůli památce. Úplně jak když tam mám jet, tak se mi normálně spírá žaludek. Byl to challenge, protože to je velká plocha, ale trošku jsem se orosil. Tak Míro, jaký byl obídek? To je dobrý tahoun. Bazén docela úctyhodných rozměrů. Maximálně to ulítne. Chci to taky trošku lidi bavit. Už mi to hrabe. Takže ahoj, já jsem Štěpán Píseřík se svým vlastně švárou, kamarádem, máme firmu, se to Postav doma. Dneska se jedeme podívat na stavbu, kterou jsme předávali před cca 14 dněma do Tábora. Jedeme si tam ještě doměřit hromosvody a jímací tyče, kde budou umístěný a jak to celkově vlastně bude probíhat. A rovnou si tu střechu pěknou, takovou členitější natočíme, něco k tomu třeba málo povíme a potom uděláme takový okruh po stavbách, kde se co připravuje, kde se co dělá. A tenhle ten koncept teďka rozjedeme a budeme se snažit na pravidelné bázi něco přidávat, aby vás to bavilo a bavilo to i nás. Už tam budeme. Paní je hrozně příjemná, byla celou dobu na nás moc hodná. Chlapům dělala i kávu, takže to víš to, jakmile dostanou chlapi kafe, tak to by se přetrhli. Tohle je jedna z těch střech, která se mi fakt líbí, už jenom tím, jak je to hodně členitý prostor. Vlastně z obou stran vikýře je tam hodně úžlabí, hodně dořezů, hodně nároží, že jo. Taková poměrně složitá střecha, ale myslím si, že jsme se s tím popasovali dobře. Vlastně pod svým obvodu se museli dělat námětky, protože původně, jak to bylo dřív, že jo, tak se ty tašky dávaly na kraji do malty, řebenáče samozřejmě taky. Takže kompletní úprava i krovu, dělal se nový komín, ten původní se boural pod krov, dělali se kolem námětky, vlastně přípravy vystužení na fotovoltaiku, kdyby náhodou někdy paní se rozhodla, už se to řešilo, možná se bude dodělávat a bude se dělat půdní vestavba, takže se dělali nový střešní okna. Takže asi tak, no, to si to obejdem. Tady je třeba hezky vidět, že si docela hrajeme s tou klempířinou, protože běžně, nebo taková lacinější varianta, neříkám, že jsme to nikdy nedělali, taky se to na některých realizacích dělá, a když se třeba chce hodně šetřit, ale lacinější varianta je, že prostě plech dojede ke zdi, je tam jenom lehce přivohlej a tady takhle u té zdi je to dotěsněný silikonem. Jenže ten silikon prostě časem za třeba 5-10 let vypraská a pod té zdi potom dokáže zatejkat pod krytinu, pod ten plech. Ale když se to udělá tímhletím stylem, že vlastně je tam ten systém, jak jsem říkal, a ještě přesto je krycí lišta, která je zařízlá do zdi a ještě je přijetá tím silikonem, tak i kdyby ten silikon vypraskal, tak stejně do té skladby nikdy pršet nebude, protože vlastně je tam dvojitý krytí a je to zařízlý do té stěny, takže vždycky po stěně to steče po plechu ven. No. Takže to je takový trošku musím zamachrovat. Z druhé strany okna. Myslím si, že tady v té části je plánovaná kuchyňská linka, takže to perfektně prosvětlí, ty místnosti jsou veliký, vysoký. Ty starý domy, zrekonstruované vily, má to svoje kouzlo doopravdy. Já si tady ještě doměřím ten jímač. 270 radši. Si to nenapíšu. Jinak takovej detail, ten komín zase olištovaný a nahoře nad tím tenhle ten Napoleon nerezovej. Není to nutný, nemusí se to dávat za každou cenu, ale
samozřejmě prodlužuje to životnost toho komínu. Jednak do toho komínu neprší a potom prostě ten beton, který tam je nahoře, jako ten věnec služující, tak rychle nedegraduje, protože na něm neleží sníh, že jo? Nestojí na něm voda a tak dále. Když ten beton je lehce třeba vyspádovaný, tak tohle je jistota. Naproti tomu samozřejmě stoupací plošina, výlezák, jak má být. Tak volám jenom, kde se budeš pohybovat. Já budu teď, já nevím, hodinu, 2 v Třeboni. Hele, já teď jedu teprve do Trhových Svinů. A... za mnou, ne? Ne, nejedu. Jako, za tvým autem, myslíš? Za Oktávkou s Károu. Jo, jedu za tebou, to je dobrý. No, ale ty to nemáš sebou, ne? Mám. Fakt? Já uhnu na útnici. Tak jo, tak jsi dobrý. Tak to je paráda, dobrý. My objíždíme dneska stavby zrovna výš a natáčíme. No, čau. Já to mám teda ale doma, no. Natáčíte, jste do kurvily, nebo? Ty jsi dobrý, to tam nemůžem dát teď, vole. Počkej. To je jasný, tak vy nic nekurvíte, máš říct, my nic nekurvíme, ne? 2, 4. Hele, já Fakt? nechal, 9. Ty vole, jsem bohatý najednou. Hele, měj se, čau. Měj se hezky, čau. Vlastně jsem začínal když jsme začínali, tak jsem měl půjčený babičky Polo, dědovou Káru a jeli jsme do Prahy montovat první terasy a nějaké takovéhle drobné stavební práce. A tak jsem se styděl za to, že jsem to auto radši zaparkoval o 100 metrů dál a v jiné ulici a všechno jsem to tam nosil, než aby to viděli ty zákazníci. Ahoj Míro. Nazdar řediteli, jak se máme? No, když voláš, tak perfektně. No tak to jsme udělal krásný pondělí hnedka, no a co tam máš dál? No, že budeš mít 3 dny volná. No, zaplať pámu, že bude placený, ne, jako kamaráde. Ne, prosím tě. Tak jsme domluvení, takže mi dáš ještě vědět, s kým teda pojedu zítra. Jasně, ještě si zavoláme někdy odpoledne, to budu vědět přesně. Super, děkuji mnohokrát za řediteli, čau. Ty mě tak sere s tím řediteli. Ale to je dobrý tahoun. No a když takhle pořád volají spolupracovníci, tak kolik vás vlastně je celkem? Hele, teď je nás 12, ale to počítáme i s brigádníkama, jo? Takže nastálo takový ty zaměstnanci, ten kor, to je nás 6. A pak prostě máme najmutý nějaký živnostníky samozřejmě a zbytek dohodáři. Případně nějaký fakt jako vysloveně krátkodobý brigádníky úplně jako nepočítám, jo? To je takový spíš jako nárazový, že jo? Když je nějaká zakázka, kde je třeba opravdu hodně posílit. Trošku to tu přeskládám. Jdem dál. Mám docela štěstí, že často děláme na pěkných místech, že neděláme moc ve městech. Víš, jakože třeba někde v centru nějaký činžáky a tak dále. Že většinou děláme prostě třeba nějaká úplně samota nebo vesnice, jo, nebo třeba ve městě, ale někde po obvodu. Jako hezký místa. Tak tady po té cestě v zimě, jako to je radost. Muselo se to tam upravit, aby tam vůbec chlapi klasickýma osobákama nebo dodávkama zajeli. Jo. To byl masakr, když jsme se vezli z náklaďáky. Čau. Jak to jde? Jo? Se to museli rozevrat úplně, viď? Tak Míro, jaký byl obídek? Koukneme na to tam. Tady jsme dělali novou hráz rybníka, to se rozebíralo, ono to bylo propadlý celý. A dělalo se to do kary sítí, do prutů. Bagroval se ven. Ano, odbahnění a trošku se povzpravili tady schody. OK, no, tak super. Už to roste, hele, jak to rychle. Okamžitě, jak zapršelo, tak to žene ven. Tak tady vlastně jsme teďka na mlejně v Klení. Je to samota. Děláme tady už rok a půl. V podstatě se tady předělávala kompletně galerie, to je tady na té straně. Tady byla dřív vlastně sejpka, která se celá propadla. Takže tato celá nástavba je dřevěná. Jo, to je kompletně dřevěná konstrukce. Spousta věcí je tu dělané tak jako kvůli památce a kvůli tomu, aby se to sem
sedlo, aby se to zasadilo k tomu ostatnímu, tak podle dobových fotek, podle toho, jak to dřív bylo. Takže kompletně je to obepláštěný prknama a nejsou vůbec na perodrážku nic, jak to bylo dřív, jenom k sobě přiražený a přesto přelištovaný laťkama. Je to zateplený, zevnitř, co šlo, taky ve dřevě, ale kvůli světlu, protože to má být do budoucna galerie, tak je tam hodně sádrokartonu právě kvůli světlu. Dávaly se jenom 2 střešní okna, zase kvůli tomu, aby to úplně nezměnilo ráz toho stavení. No a když už se to dělalo, tak se tady dělaly nové přípojky, dělala se komplet zámkovka, úpravy terénní. Tady dřív byly trošku povaly, trošku štěrk, tak se to tu udělalo celý do trávníku. Nová kanalizace, tu kanalizaci teda tady na tom dvoře jsme nedělali my jsme ji dělali pod tou zámkovkou. Pavlače upravovaly se, přístřežky se dodělávaly, podhledy taky zateplovaly se, dělaly se přesahy a ty podbětí se dělaly zase ve stejném duchu jako to obepláštění. Dělala se nová kotelna, to se řešilo subdodavatelsky. Elektroinstalace taky kompletně vlastně nová, jak v těch venkovních částech, tak i vevnitř a fasády. Ale zase dělalo se to citlivě k tomu, jak to bylo dřív, takže jenom čistě omítka, roztočená a na tu omítku se to rovnou bralo penetrací a vápnem. Takže aby to prostě mělo tu atmosféru. Tam třeba ukážu takový fajnšmekroviny, že aby to sedělo, dřív tady ty kameny byly zahozený, některý byly zahozený, některý byly jenom špinavý, tak se čistili chemií na kamen a tady byly prostě vidět ty, ještě v procesu, koukám, že se natíraly okna, jo, aby byly vidět ty původní výseky a značení. Když se kouknu nahoru, tak nám teda ještě chybí doobložit jeden trám, ale jinak v podstatě je to tu hotový, se to všechno přebrousilo, prošlo se to. Tato stěna, ta se vlastně nahoře dozdívala, protože tam byla díra nahoru do půdy, takže se to takovým způsobem začistilo. A můžeme do té galerie, to je takový nejzajímavější jagro toho mlejna. Je to tady všechno ještě pořád v procesu, takže se nelekněte. Tady se dělali takovýhle vypínače, aby to vypadalo aspoň trošku původně. Není to teda keramika, je to plast, kvůli nějaký ekonomice, ale původně tady právě takhle byly desky dubový, na kterých byly kotvený vypínače, takže se to dělalo taky stejně, aby se to sem hodilo na tu původní konstrukci. Vlastně, protože to potom bude sloužit jako kulturní zařízení, tak se tady dělala taková malá místnost úklidová, aby bylo kam sklidit různý pomůcky. Teďka je to tu v takovém procesu příprav. Jo? Je to těsně před nadstěhováním nějakého vybavení, ale za nás je to v podstatě dokončený. Možná nějaká lištička někde chybí a tak dále, ale je to vlastně hotový. Ale byl tady právě byl tady tlak na to, aby tady zůstalo co nejvíc těch původních konstrukcí. Takže tyhle ty kozy se přiznaly. Když se sem dodělávaly okna, dvě tu vlastně původně byly, dvě se dodělávaly, ale dodělávaly se tak, aby zase nevadily té vazbě, protože tady je normálně nosník, zbíjený vazník, vlastně, který drží tady tu dlouhou rozteč, která tady je. Takže se to muselo přizpůsobit těm rozměrům. Jo. Na těch oknech dubový parapety. No, prostě klasika. Podlaha je zateplená, je tady 30 cm izolace. Je to vlastně mezi původníma trámama, které tu byly, tak asi 2 se měnily, ostatní se sanovaly, pak se nechali vydechnout, zaklopilo se to z obou stran dřevem a teď na to jako finálka, protože se tady bude pohybovat víc lidí a předpokládá se, že to tady bude často znečištěný, tak aby se to snadno udržovalo i tu vinyl. Jo. Takže to je taková naše, řekl bych, jako pěkná věc, co jsme teďka dělali. No.
Bohužel asi nenajdu fotky, jak to tady vypadalo předtím, ale tady vlastně fakt tady byla jenom stará sláma, nějaký kola starý, pneumatiky a taková černá díra, protože tady nebylo žádný okno. Tady byly dvě, které byly starý drátoskla, kde se nepustili skoro žádný světlo a tím, že tady se budou prostě pořádat kulturní akce, tak byl požadavek na to, aby tady toho světla bylo co nejvíc. Takže my jsme jako zkoušeli, kalkulovali, vždycky jsme třeba odkryli kus střechy, koukalo se, kolik bude světla a podle toho se potom ty otvory výsledků udělaly. Jo, i s důrazem na to, aby byly někam nějaký aspoň smysluplný výhledy, jo, tady z těch oken, že to je zase, řežeme nějakýma geometrickýma vazbama, jo. Takže tady to okno krajní řeže na tu zámkovou dlažbu ven a je přímo proti vratům. Tyhle okna zase jsou stejně odskočený od těch trámů, od sebe a navazují vlastně na to průčelí. Takže to je tady taková největší akce, co se tady dělala. Tak tady zase, aby ten dům působil jednotně, tak se dělalo vlastně pobytí toho štítu podobný tomu štítu, který je tady u toho přístavku té garáže. Aby to prostě působilo z jedné strany stejně. Tamhle zase, jo. Tam byl zásah prostě neodborný. Kutilem, to je poslední štít, co nám ještě jako chybí dát do dřeva. Jsou tam prostě krokve, které jsou řezané do klínů. Kdyby se na to náhodou někdo chtěl zaměřit, prostě ty sedla jsou šíleně vyřezaný, nenavazuje to na sebe. No a ten štít tam takhle zařízli a kazí to celkový dojem z toho baráku, ale to je ještě taková asi poslední věc, jedna z posledních, která nás tady čeká. No. Tady se restaurovaly starý dubové dveře, vrata, který pochází ze zámku z Krumlova, myslím. Nevím přesně, kde to bylo, ale je to vlastně dubový pobytí, který je takhle zdobený. Tyhle ty nejtky, které se podařilo dochovat, tak se barvily. Větší výzva byla z toho dostat, protože dřív oni to natírali nejspíš nějakým větným olejem a potom nějakým lakem ještě a byla na tom vysloveně jako krusta a někde už se loupala, protože se do toho dostala vlhkost do toho dřeva, tak někde se loupalo a někde to zase drželo jak čert, takže se to muselo dělat hlavně žiletkou a tou stržkou a strhávalo se to po kousíčkách. No. Pak se to ještě kartáčovalo, ty věci teda, které byly žádoucí, aby byly trošku vydrásané. A myslím si, že se to celkem povedlo. No, tady vlastně se dělala fasáda, zase podle nějakého pohledu, co jsme měli z dřívější dob, co nám řekla taky paní a pán, jak to má vypadat, zákazníci, co si řekli. Dodávaly se vlastně a vyráběly se nový tyhle původní žaluzie dřevěný, který tady historicky taky byly. Takže to všechno sjednocovalo. No a tady se původně úplně začínalo, že my jsme se sem dostali tak, že tady firma neodborně opravovala krov a krytinu. A byly tady obrovské díry pod těma vaznicema, ty vaznice v podstatě byly podložené nějakýma dřevěnýma špalíkama. Takže jsme sem původně byli přizvaní kvůli tomu, aby jsme prostě opravili ty štíty. Takže tady se to dozdívalo, zase ten barák je kamenný, takže se to dozdívalo kamenem. Celý se to dohazovalo na novo omítkou, ale dělali se tam jako, nedělalo se to na přesno, na rovno, dělalo se to, jako to bylo dřív, aby to sedělo k tomu statku, k tomu stavení jako takovému. Ty šambrány a nějaký ozdobný prvky, které se tam dodělávaly posléze. No. Jinak teď už v podstatě čeká tady tu stranu takový ty dodělávky, co dělali mříže dole pod ty okna, aby kočky neskákaly na ty parapety. Je takový spíš, když už tam skáčou, tak aby nezamazali tu stěnu. To je vlastně v podstatě všechno, co jsme tu, z toho zásadního, co jsme tu dělali. Tu střechu tu my jsme nedělali tady.
Na ty se vystřelily asi 3 firmy, ale nakonec si myslím, že je udělaná relativně dobře, no. Jakože to vypadá slušně, no. Já jsem se divil, když jsme sem přišli, proč je ta střecha šedá, že trošku mi to přišlo jako škoda, že by se mi to líbilo třeba osobně nějaký cihlově červený, případně červený barvy nějaký. Ale ono to tu prej takhle historicky bylo. Jo. Ještě předtím to byl úplně tady, myslím, Eternit, taky šedej, takže se to dělalo všechno tak, jak to bylo dřív, jo. I když ten Eternit jako není zrovna jako nějak památkářsky chráněný, nebo že by byl vyžadovaný, ale prostě to chtěli tak, aby to bylo původní a vypadalo jako původní, takže se to dělalo tak. No. Trocnov můžeme zastavit ještě. To je pěkný, to si můžeme natočit. Tam zase potkáme stavbyvedoucího a je teda jinak mimochodem hrozně fajn pán. Akorát se mi vrací ty vzpomínky na tu stavbu, který byly dost takový jako rozporuplný, takže úplně já když tam mám jet, tak se mi normálně spírá žaludek, jo. To je hrozný. Co tam bylo kolem toho Trocnova? Nebo co tam dělo? No tak prostě byla to velká stavba, hodně lidí, že čím víc lidí na těch stavbách, tak tím je to složitější, ale to jsou takový jako detaily, ne, že by to bylo složitý v tom, to prostě nějak dopředu naplánovat, jo, to zase jako ne, jo, protože my jsme tam byli jenom za práci, ale a nějaký drobný prostě třeba klempířinu a tak, ale je to problém v tom, že když na té stavbě ty chlapy dělají nebo děláme, tak prostě přijdeš dolů, tam je rozvaděč, někde přízemí, zapojíš si tam kolečko s elektrikou, vytáhneš si to nahoru, tohle to celé zabere třeba 5 minut, vylezeš nahoru a ono nejde ta elektrika. Tak když zase znova dolů, mezi tím tě to někdo dole vytáh, jo, takže zase to vytáhneš někomu jinému, zapojíš je tam znova, jo, a nemá to řešení, protože jakoby další rozvaděč už tam být nemůže, protože by to prostě ta síť neunesla. Takže ty furt jenom se tam takhle s někým přetahuješ o elektriku ale to je jenom jako jeden z takových detailů, že jo, těch je tam prostě víc, jo, nebo se na tom ztratilo lešení třeba, jo, a tak dále, a tak dále. Ale zase na zkušenost super, no. Takže teďka se nacházíme v Trocnově, kde jsme dělali koncem loňského roku a začátkem letošního střechu. Dělali jsme to pro firmu Nema, dřevostavby. Bylo to challenge, protože to je velká plocha, ta střecha není moc členitá, ale je tam docela dost takových atypických věcí, kompletně vlastně v nadkrokevní izolaci. Dal se tam záklop z OSB desek, je tady Steinbrick krytina, která je taky taková atypická, moc často se nedělá. A je tady opravdu hodně oken, nad 50 střešních oken a do té nadkrokevní izolace. Montáž není zrovna snadná a rychlá, takže taková řekl bych, výzva. Oplechování většinou v titanzinku. To je asi tak jako všechno, co k tomu ještě je zajímavost. Je tady opravdu hodně bezpečnostních háků na přikotvení se třeba, když se ta střecha servisuje, nebo kdyby se tam něco třeba dodatečně montovalo, tak je možnost. Takže to byl Trocnov a říkáš teda, že po tomhle projektu už pokryjete všechny střechy, jo? Že mají lidi psát. Určitě. A teď se zajedeme podívat do Třeboně na jednu rozestavěnou stavbu, co tam máme vlastně na kraji zástavby. Takže stavba rodinného domu v Třeboni, pojďte se na to kouknout.
Takže klasická skladba. Barák se nebude zateplovat, je to Helus broušená family, ten spodní šár je zateplený. Pak je to zbytek, to je 38 a nahoru na to se pak zdělo ze 44. Přesný zdivo na pěnu. Tady bylo takový dilema, co tam dát za překlady. Vlastně jsou tady všude u oken roletové překlady. Neví se jistě, jestli se tady budou dávat, ale je to prostě ta příprava pro to, kdyby náhodou se majitelé chtěli někdy do budoucna rozhodnout tomu, že tady ty rolety budou, nebo žaluzky, tak je ta možnost. Jo, ono ve výsledku ten překlad roletový je o něco dražší, ale zase ho máte rovnou kompletně hotový, takže proto ta volba. Stropy CZ Nordy, vlastně tady třebonská firma, takže zase trámečková konstrukce, do toho vložka, jednoduchý. Jo. Tady je vlastně vidět ta cihla, jak je to založený, na té je to vlastně celý postavený. Tady vlastně ještě zajímavost, tady bude velký HS portál, uložený, zase to bude na purenitu. Když se vedou tady ty káčka rovnou už z výroby takhle vykrojený, tak je tam ta výhoda toho, že se do toho dá extrudovaný polystyren a už máte rovnou vyřešený nebo eliminovaný ty tepelné mosty. Je to zase něco navíc to stojí, ale je to rovnou udělaný správně, jak má být. Schody ty jsme si nedělali, ty jsme nechávali bednit tesaře, který se specializují jenom na schody, ale povedlo se jim to dobře odlej. No a tady teďka akorát do procesu, že se vyvazují věnce 1MP. Tady se to celé vlastně bude šalovat, nebude tu žádná věncovka, nic. Se kvůli tomu, aby ten věnec byl co nejsilnější. Rovnou na tom bude posazený krov, bude tady mírná sedlová krytina, mírný sedlový krov s minimálním sklonem na tašky, já se že tady bude nějakých 22 stupňů. Tak jak to bude vycházet, no. Jo, tohle se mi třeba líbí osobně, jak jsou dobře udělané ty přípravy, jo, v tom vlastně roletovém překladu, že už je tam rovnou připravená chránička na provlečení elektriky k tomu motůrku, k tomu pohonu. Jo. Podložky, aby se ten beton krásně všude oblil tu armaturu ze všech stran. Je tady 8čková věncovka, pak je 12 šedý poliš a zevnitř to bude zabedněný. Jo, to vyvazování těch armatur je to podle projektu, tak jak má být, aby bylo to stužení co maximální. Ještě, co je třeba taková důležitá věc, když pak děláme ty krovy, je důležité si dobře rozměřit, ideálně používat prostě ty třmínky, aby, když se kotví pozadnice, aby ty roxory byly pravidelně na krajích. Ne samozřejmě úplně, aby je obtek beton, ale na kraji toho celého šalunku. Protože když je to nějak cikcák halabala, že to tam chlapi nahází, tak pak když se kotví pozadnice, tak vám to vychází jednou, já nevím, třeba za pět kotev do roxoru. Dneska to ty akučky zvládnou přechroupat, ale je to nepříjemný a hlavně zbytečný. Máte potom propálenou armaturu nebo ten roxor zbytečně chemií nebo nějakou mechanickou kotvou. Jo. A snižuje to potom pevnost celého toho věnce. Takže to je taková zajímavost. Jo, zase třeba dobrá věc. Dneska už děláme tak, že když víme, že ten barák má nějaké limity, šetří se místo, kvůli nosnosti není třeba zase tady tu stěnu, i když bude nosná nějakým způsobem potom vysekávat a vyřezávat, tak my to děláme tak, že už se to připraví rovnou dopředu. Ten komín se kousíček zapustí do toho zdiva, tím pádem tady nezabírá tolik prostoru a tím, že nahoře
nahoře bude ten věnec dostatečně pevný, tak nevadí, že takhle šáhnem do té stěny. Jo, pak zase stoupačky na odvětrání, rovnou připravujeme to. Neřežeme to posléze, protože zbytečně potom neuděláte takovouhle pěknou kapsu, ale řízne se do stěny, pak se to klepe kladivem, Bůh ví jak ven a je to celý vypadaný a hlavně ta zadní stěna není pěkně takhle rovná, neporušená. Je prostě už vypadaná, různě vykousaná a tu pevnost té stěny to samozřejmě snižuje. Za mě taky docela důležitá věc, mít tu stavbu pořádně rovnou změřenou. Jako je škoda, když potom to někde ujede, protože když se zakládá to zdivo, ať už na desce nebo potom v patře a musí se tam dávat velké vrstvy pevnostní malty, aby se nějakým způsobem to patro vyrovnalo. Jo. Takže zase snažíme se to měřit v průběhu. Na tom zdivu samozřejmě nám to neujede, protože tam je to přesný, ale může se stát třeba na šelování, nebo když se to vylejvá, že se tam udělá nějaká lochna, nebo naopak beton se trošku přeleje a už se to přesně nezměří a potom nám to dělá problém na té rovinatosti, takže na to si dáváme pozor. Měří se to jak při šelování, tak po betonu a ještě potom tady kolega ten extra teda nějak pečlivý, ten si to ještě potom přebrousí na tom věnci, aby to bylo doopravdy rovný a dobře se to zakládalo. Zakládání si sami neděláme, na to si zveme zakladače, aby to bylo doopravdy rovně. No. Kamaráde, jak to dneska jde? Čau, bude to perfektně, nádherný počasí. U kamaráda, u našeho spolupracovníka dneska kopeme bazén. Je to v Břelicích u Třeboně. Bazén docela úctyhodných rozměrů, 6,5 na 4,5 metru. Takže zábava 1,50 m v hloubce, takže aspoň ta hloubka je dobrá. Počasí přeje, krásný víkend, takže funguje to. Funguje to, jak má. Rychlovka, to naložíme. No a kam tohle vlastně přijde? To tady nosíme? Ale tohleto je na stavbu do Nový Vsi. Nejednak něco je na přípojky, ty 160kový kolena a zbytek všechno je na rozvody kanalizace v desce a potom už ve vlastní stavbě. Musíme. Doufám, že máš čas odpoledne. Tam kolegu, ten už tam rozměřuje stavbu. Tam ještě rychle si jdem vyhodit a máme to připravený. Minulý týden jsme tam stavili takovou boudu na cajk, aby jsme si tam mohli nechávat základní nářadí, víš, a tak. Takže kameraman ještě pomáhá takhle. Já teda. Oni to naimpregnovali jako takovou tu červenou impregnací, bude to vadit. Jo, já jsem jim to vysloveně psal, ať je to bezbarvým do mailu a stejně se to nepovedlo, takže jo, ok. Aspoň je vidět, že to je všude naimpregnované. Dobrý. Hele, tak jo, jsme domluvený, tak zatím. Takže to nám přivezli krov, to je do Břelic připravený na opravu, rekonstrukci takový starší stodoly. Úplně narvaný.
Dobrý, Peťo? No to jo. Co myslíš? Já myslím, že jo. Maximálně to ulítne, vole. Dalšího se stát nemůže. Tak směrnová ves. Tyhle, oni přivezli ten krov a to je naimpregnovaný červenou. Já jsem ti tam psal bezbarvým, vole. Ale volal jsem tomu chlapovi a on říká, to je jedno, aspoň je vidět, že to je impregnovaný všude. Ale trošku jsem se orosil, protože on to tam má pohledový celý. Takže teďka jsme v Nový Vsi, kde připravujeme stavbu rodinného domku. Lavičky jsou hotové, dneska vytečíme přesně na výkopovky a ve středu, dneska je pondělí, ve středu začínáme kopat a vylejvat. Pak je plán takový, že do týdne bychom tady měli mít kompletně připravený jak pasy, tak ztracenko, vylitý ztracenko a začalo by se zavážet do desky a další týden na to by se měla zalévat deska po rozvodech a tak dále. Tady to, no, přesně. No, ale teď mě zajímá, jestli to je... Plus, jo, teď to bude dobře, 490, to je 13 000. Budeme brát, že to je podřeď, ne? Mělo by to být 4590. Minus těch 15, no. To si protahoval jenom kvůli týdle, že jo, tady ten. Jo, no, a tak to už to máme. Jo, a komín, to si pak tady doměříme. Tak. Takže tady máme připravíno na středeční montáž. Na montáž. už mi to hrabe, na středeční výkopový práce. A potom už to pojede, no. Opravdu bychom chtěli do 14 dnů tady prostě tu desku mít určitě hotovou. Víme, jak to poroste, no. To bude nějaké pokračování a příště se podíváme, jak to roste tady v Nový Vsi, co se udělalo na Mlejně a nový stavby, které se připravují kolem Třeboně a další zajímavosti. Takže se těšte, máte se na to těšit, sledujte a budeme rádi určitě i za nějaký komentáře, co se vám líbí, co bychom třeba mohli změnit a co bychom třeba měli přidat do našich videí. Tak zatím, čau.